Jedu do Prahy a jedem na Charlie. Vítejte u nového vlogu. Tady Adam. Do hajzlu. Jestli to je fake info. Jestli to bude fake info, já tě skopu. Is so drifting. Jsme na hlavním nádraží, guys. Jsme na letišti, Adam už taky prošel. Absolutně to nevěděl, jak. Jo, ještě jo. Ale dej si ho do batohu. Dej si ho do batohu, já se ho tam taky dám. A už jsme na letišti. Už mi vypadl skleněný krém. GG. Jako první do letadla, guys. Ano, že jste to zvojebali systém, no. No, jako jo, no. Prosím, ať se to stane, takže už jsme v letadle, tam je Adam už vzadu, protože nesmíme spolu, takže už vypadá, že vzlétáme, jo, guys, nebo jako jedeme. Jedeme prostě, no, takže. Jsme doletěli, guys. Yeah. Vyměnil jsem se s nějakým klukem, takže sedím vedle Adamoše a u okna, jo? Adamoš už tady prochází, už se nechává fotit. A už jsme tu, máme všechno ready, cute. Cute, ready a letiště je docela cute. Uprchlický tábor, What the fuck, shut the fuck up. Takže tak, jakoby takže cute, jakoby mít, ale cute. Jako, I've seen better. Jsme tu, lidičky. Oh yes. Jsme tu. Hola. Máme jsme to všechno. A Adam už je za kamerou. Vydala se mi micelárka do batohu. Yes. And I'm here. A teďko musíme najít ten. No čekaj, mám mezi nohama vodu. Vem si to. Musíme teďko najít někde. National Express. Takže jsme prostě zjistili, že se nějak musíme dostat na parkoviště, ale tam je prostě plot. Takže za nám jede busík. Jsme tu. Oh, to je -1. Ne, -1. To je -0. Tak dělej. Jo. Jsi si jistý, jo? Tak mi jsme ale podáme ještě potom. Já bych řekl, že jsme -1, když to je metro, ale. Kde? Tady je ten vlak. Ten chtěli, jo, kterým přijedem, no tak super. Adam už to našel. A tady je metro nebo vlak, kterým potom přijedem zpátky, je? Hashtag Dona, jak se říká, prozkomávačka. Yes, a to je nejlepší vědět prostě čím, kdy, jak přesně pojedeš a kde vystoupíš. Už jsme tady na té bus stop. A já úplně teda nevím jako, ale tady jezdí Arriva, hustý. Že se tady podívej, co je napsaný, vole. OK, už jsme v busíku. Zavřeli před náma tu závodu a řekli, jako, že se šli podívat, spočítat místa a řekli, že posledních 5. My jsme byli v té poslední 5, jo? Těch lidí, co tam pustili, takže máme kliku z prdele a jedeme už. No takže už, jo. Takže už jsme vystoupili z toho. Už jsme vystoupili z autobusu and it's so cute. London je fakt cute, lidi. I low-key love London. Ještě nevím, jak to dopadne náš zájezd, jo, takže jsme v metru. Dobrý den, metro. Jakože najít je to očistec, jo? Jsme v metru. Je to podobně jak v Římě. Takže už jsme v metře. Zvládli jsme to. Whitechapel? Já. A potom co na OMG, tohle je prostě z metra tady. Když to je fakt, tady je prostě metro a tady je prostě tohle. To už je temže, jo. A tam někde bydlíme. Guys, tady bydlíme. Tady bydlíme asi za 5 minut. Tam dojdem. A je to fakt cute neighborhood prostě. Tady už je hned cestovní ruch, jo, tady přes tady tohle. Prostě jsou nějaké hospodky. So let's go. Jako nevím, co je teda tohle. Umění. Ale OK, už jdeme do hotýlku, je to tady velmi cute. Takže jeden bydlíme v druhém patře a mám jenom jednu card, ale to nevadí.
A jako jsem úplně strašně vypadám z tohohle. Strašně. OK, tohle je náš pokoj, jo, tady je prostě koupelna, only basic. Ale je to hezký, čistý, všechno. Ti tady zavřu, jo. Tady je zrcadlo, tady jako nějaký, prostě tady tyhle ty věci. Vibe. My jsme tady zjistili, že tady je takový ovládací centrum, ano. Tak ovládej. Vibe. Ty si tady můžeš měnit barvy. I love, ty pičo. Pokračování vlogu. Jdeme na večeři. Tady je nemož. Hi babes. Než ty basy, proč tak? Protože jakoby... Takže jdeme out. Až tady se otevřu dveře, tak se natočím. Vince, me. Já doufám, že ji fakt zítra přitáhne. Jo, my jdeme vlastně na koncert Charlie XCX, ale to už jsem říkal na začátku. Zapomněl jakoby. Jo, taky. Jakože... Jako my jsme tady jen tak jako prostě, jsme se sem přijeli dolů. Kurva, co to je za věci? Kde? Je 9 večer, protože jsme vyšli z našeho hotýlku. A jdeme do vape shopu. Tohle je cute lidi. Takováhle fontána, nevím, je to tady nějaký náměstí, já to vůbec nerozumím, pardon. Jako pardon. Oh my god, so cute, I love města so much. Pane bože, ľudia, tady ty lavičky jsou. My jsme šli prostě do vape shopu a tady prostě mají bubble tea, tak jsem si dal bubble tea, protože mám na to chuť. Takže já jsem si dal bubble tea a Adam už taky, já mám teda taro a Adam má brown sugar. A můj taste je teda velmi dobrý, protože tam je ještě nějaký prostě topping Oreo. A Adam už ochutná. No, takže byli jsme v Tesku, koupili jsme si nějaké snacky na večer a jdeme zpátky. Tady je prostě kamera. A jako tady jsme si koupili pití, snack a jídlo za 150 jenom. Za deal, jo, jakože to je nějaký prostě, jak když máte prostě ice slevu v Tesku. Už jsme tady na tom náměstíčku, teď jsme přišli tady odsaď, kde jsme skupovali ty snacky, tady z tohohle shopping center. Tady jsme tady, je to strašně cute, trochu prší, ale nevadí, je to tady fakt strašně cute. Guys, my jdeme tady po tom mostu a jak prší, tak on to strašně klouže. Strašně to klouže. Strašně. Aha, Jak mám měkký, tak mi to zase tak nedovní. To smutné. No, takže takhle máme ten hotel. Prostě ani nevím, jestli jsem vám to říkala, než mám televize, ale už jsme to řekli na recepci, že máme blbý baterky, už nám to spravili, tak si pouštíme Family Guy. Už jdeme chrápat, dobrou. Dobré ráno, teď jsme vstali. Docela teď jsme vstali. Jdem na snídaní. Je 9. Takže tohle můj outfit na snídaní. A we can go. Tady to nastačka výběr. So cute. Dej mi ještě raz. Tohle, jo, to mi určitě dej. Tady mi 2. I'm hungry. Nebo ne, tak jenom jeden. Čekáme na autobus a typek předtím ujel. Odvezl nás teďko mega milý pan taxikář, tamhle jede a jdeme už na ten eventok. Takže teď tamhle už je ten festiák někde a my teď jsme tady sedli do, jakože taky do toho Victoria Parku, ale ten festiák je tam v té části a tady jsme v nějaký jako prostě volný a tady nějaký děti hrajou fotbal a tak. Prostě tady lidi si prostě chodí zahrát fotbal s rodičema, děcka, všechno, je to úplně cute. Máte birds. Už jsme tu. A tady je už ten, no, General Admission, tam jdeme my. General Admission. Tak, tam jdeme. General Admission, něco prostě, no. Admission. A čekáme tady u stromu. Jako všichni teď. Všichni tady mají to prostě party girl merch a tak. Jo? Vidím. Tak ty máš Troye Sivan merch. No. A já mám Don't Breathe tričo, takže to je taky dobré. Stop breathing. Stop breathing tričo. Oh my god, tak už jsme tu, už to. No, tak už jsme tu v řadičce. Yeah, there's me. Of course. A jdeme.
Všichni mají zelený trička, bread, of course. Tašky, všechno. My teda ne, já mám sub breathing a cute outfit. A Adam už má tady Sivan tričo. Adam jde, už nás prohledali, ptal se mě, jakoby what is this, a já, že it's lip gloss. Jako to je velký festiák, tam jsme přišli, tady je club, bar, tamhle je ta main stage, Chico Burger, všechno tady je, tamhle je asi nějaká další stage, hideaway. Takže už jsme si nechali udělat tetování zdarma, jo? No Music on That Planet, je to nějaký prostě hnutí proti globálnímu oteplování, whatever. Teď jsme ve fotoboudě, koukejte tady na to, je to jakoby fake hajzl. A můžete si tady customizovat Nike nebo tak. Takže jsme se vyfotili tam v těch budkách. A to vidíte na Instagramu a tady je nějaký make-up, něco. Nová osobní blogerka. Nevím, co tam říkají, vůbec se neslyším. No, jako tam uhodnul nějaký jakoby fancy lip gloss, jsem to zapomněl natočit lidi. A nevadí. Kámo, já jsem tady prostě uhádnu Fenty Beauty Lip Gloss a dostal jsem ho. Thank you so much, bye. Takže už jsme byli na make-up touch-upu, dostali jsme fans, všechno. Free margaritu s tequila. Jsme tady, sedíme, tady ve druhém patře, miluji, Adam už si dal tequilu. My jsme tady udělali fotky tady u té lovely paní, poslala nám to na airdrop, vytiskla zdarma všechno. We look absolutely gorgeous. What the fuck do you mean? No one can. Kámo. Můžeš říct, to tady vypadá milý. Stop. Teď tady v prostřihu uvidíte ty fotky, které nám vyfotili, abyste je měli i na mobilku, jo? I love it so much. Dozadu tady. Tady je nějaký rave klub. Ty pičo. Jdem sám podívat. Vedle týpek je banger. Tak, teď už jsme odešli z toho stanu, byl to top, že tam byla tma. A teď jdeme teda tam na tý main stage, protože teď se tam nějak všichni hrnou, takže my jdeme taky, jo. Tam v tom stanu a tam je úplně mrtě moc lidí, protože tam je nějaká zpěvačka, kterou my prostě neznáme. A tady je úplně mega moc lidí všude, jo? Let me tell you. Že Adam už si tady koupil něco s růžovou omáčkou. Nějaký ty. Teď sedíme a tady je teďko nějaká chůvka. A je to docela vibe, ale jakoby ležíme. Tady. Jako let me tell you, že na takovémhle festiáku jsem nikdy v životě nebyl. Jako the amount of people. Tohle jsou fronty na záchod, jo? Je nechutný. A jdeme teď. Co bylo? No jdeme, guys. Ještě se jdeme asi pojeli do toho tentu a potom asi už půjdeme na tu část. Takhle jsme fakt blízko a tady už je ta garden, takže top. Tohle je písnička pro Pride Month. To je mega bordel. Tam úplně dead ležíme na zemi. Takže tak jo a píčo, ty lidi se prostě furt někam hrnou. Jako, thank you. Co to je za týpka? Vůbec nevím, co to je, ale je to cool. Mama.
Charlie nám bude 21:25 bude Charlie. Za hodinu asi je tady Charlie a už tady zkoušej ty světla. Kamo, týpek tady prostě skolaboval. Týpek skolaboval. Nenápadně. Najednou se to a řekl jim, že v pohodě a potom se zase skolaboval. Někam ho táhnou týpci. Nahoru. Je to vidět? Je to vidět, ale není tam vidět ten týpek. Takže se zvedu, tak chci vidět. Už čekáme. Tak už by mohla přijít. Dron už je nahoře. Dron už je tamhle, tak jedem, hou. Tamhle prostě Alex, někde, koncány, tamhle, vidíte ji? Tamhle, já ji vidím, Kvínka, mám mega na záběru a tamhle je Charlie už, teď tam byla. Charlie! Where the fuck you at?
Harrison, where you at? You wanna guess the color of my underwear? You wanna know what I got going on down there? Is it pretty in pink or healthy blue? Is it showing off my brand new lower back attitude? You wanna put it in your mouth, well I'm all down south. You wanna tell the shit out, that's what I'm talking about. Put him in your mouth, tell him all down south. You wanna tell the shit out, that's what I'm talking about. Try it, buy it, lick it, feel it, put it to the side and get all up in it. Wearing Christian might be mixing, send him to the guy I think he is. Try it, buy it, sing it to me, motherfuckers. Eat it for lunch, you're so delicious. Love to guess the color of your underwear. Already know what I've got going on down there. It's the busy back there with the living birds. The ones I picked out for you in the video. I saw them when you sat down, they were peeking out. I'm gonna tell you right now that all I'm thinking about. I wanna try it, buy it, lick it, spit it, put it to the side, get all up in it, kiss it right again, I feel it, try that selection, I might hit it. No one in the track, keep bumping that till the windows crack. I'll be bumping that. Don't see the need, just do it repeat. 365, my girl. Should we do a little key? Should we have a little night? 365, my girl. Should we do a little key? Should we have a little night? Wanna go real wild with them? Maybe in the bathroom with you. 365, my girl. French manicure.
on you, party on, party on you, party on you, party on. Let me fucking hear you out there. Party on you, party on, party on you, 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 party on you, party on, party on. I just want to turn you on. Your
stop, už je konec. A tady čekáme, až otevřu tam tu gate, tak jakoby doufám, že ji otevřou. A koukejte na ten bordel, jako. Všude. Tady je prostě všude bordel. Všude bordel. Všude bordel, prostě fakt. Kam se podíváš, tam je bordel. Aha. Ty lidi mají prostě všichni ven a týci tady prostě stojí. What the fuck? Jdeme do hajzlu. Tam byly ty brány a Adamoš. Já říkám, Adamoš, kopni do toho, vole, protože do piči. Tady prostě dávají všude tyhle brány a ty lidi se tady potom prostě... Ty lidi se tady prostě potom... No, doslova. Ty lidi se tady doslova potom motají, akorát. Jdeme, je tady strašně moc kouře, ale je to AS, takže to točí. Tak už jsme se tady asi po 20 minutách teda plížení za jinýma lidma dostali na tu cestu, ani nevím jestli, na kterou jsme chtěli. Ani nevím, jestli tady máme být, jo? Ale jdeme někam do hajzlu. Strašně moc lidí tady je. Sedli jsme do double deckeru a jedeme ho. So cute. Jedeme prostě do hajzlu. Jsme mysleli, že se nikam neposuneme. Jedeme, oh my god, it's so cute. Everything is so romantic. Take a slight left turn on East India Dock Road. Then in 50 meters, take a right on East India Dock Road. Prostě týpek nám řekl... Take a right on East India Dock Road. Then in 15 meters, take a slight left turn on West India Dock Road. Tudy. No, takže prostě týpek nám řekl, že prostě bus dál nejede, že to má takový jako zpoždění, že už zrušili prostě ten autobus, takže musíme vystoupit. Takže jsme vystoupili a naštěstí už to je jenom 11 minut 5 od našeho hotýlku, takže tam jdeme. Už jsou 3 ráno a my jedeme domů a jsme nešli spát, je? To se rozhodnívá, guys. Ale mi teli, že už jsme v Bostíku a jsme mega slejky, že jsme to jako to... Mělo to trošku zpoždělo a dobrý, ale jedeme. Double deckeru zase nahoře. Our favorite place. Teď si tady můžeme užívat krásy Londonu na poslední chvíli, jo? Jo, let me tell you. Že jsme nikde nebyli vlastně. Jo? So cute, ale jedeme je asi. Vystoupili z busíku, tohle je velmi cute structure, takže vyfotím. A jdem je zima louky, takže musíme najít ten bus. Ne bus. Jdeme dovnitř. Prostě let's go. Ale mekáč. Je tady teplo. A je to cute docela. Už jsme na letišti a teď jsme tady na chvilku venku a potom půjdeme zase dovnitř. Jsme tu. Dobrý den. So cute. Kdybyste neviděli víc druhou kolu, tak tohle to jsou koly. Of course. Koupil jsem si vodu asi za 90 korun. No takže máme G30 a musíme tady tím vlakem, jo guys. Stejně jako v Mnichově. Když jste viděli všechny moje vlogy, moc dobře víte, jaký vlak myslím. No, tak jdeme. Ježíš, sorry. Jdeme. Koukejte na ty moje boty. Prej. Šíleně. A máš ještě nějaký brčko. A máš pípa. Už jsme tady. Oni to tady teda hajzle má, jakoby babe, ale je to tady docela fajn. OK, furt nás tady jako nepustili do letadla z nějakého důvodu, jo. I would really like to know what is the důvod, ale... Nevím, takže tady tohle letí a tady pak na letadlo. Cute. Hashtag new domácí mažniček, hashtag nové trendy. Nám úplně dojebali letadlo, tady ty trolové. A nemůžu to opravit, takže musím najít jiné letadlo, guys, jo? Čekání jsme se vrátili k tomu stejnému letadlu, hádejte. Je to úplně to stejné, ale nikdo ji zatím neříká a poslali nás tady, až už je znova boarding, tak už to asi spravili. No, takže už každou chvíli budeme přistávat. I hope so, už usnul jsem. Walking down the stairs. Už můžeme spát zázrak. With children, please hold their hands as you walk down the stairs and until you are inside the terminal building. Zaplať pán Bůh.
To je strašný vedro, pojď. Budeme čekat na bus, takže čekáme na bus. Jsme nestihli vlak, takže jsme šli na bagatérku GG. Jedu do Hradce a potom už jenom dojedu domů. Takže teď jedem do Hradce, už čekáme na vlak. A potom jedu domů, takže tímhletel vlog končím. Pa, guys.